Co je lehčí, než jsou křídla ptáků? Co je sladší, než med lesních včel? A proč déšť se skrývá v prostřed mraků? Odpovědi rád bych poznat chtěl. Kdo ví, kolik různých podob usvítívá? Hraní o pár barvu mléka má. Odpověď jen slyším, tak to bývá. Kdo mi poví, kdo mi vědět dá? Kdo z vás odpověď zná? Kdo z vás mi ji dá? A proč slunce za obzor se sklání? Měsíc nebem hvězdy provází. Odpověď ta stále není k mání. Člověk mívá úspěch s nesnází. Čím to, že květ růží nejlíp voní? A proč listy stromů zvadlé jsou? Cesta k vám, co procházíš, se polí. Přikrytá je každý večer tmou. Kdo z vás odpověď zná? Kdo z vás mi dá?